Uh, jak to vidíš uh, s KYC a rizikama KYC prostě z hlediska toho, že všechno líkuje a potom prostě uh, nikdy nevíš, jako kdo všechny ty identity má, je, pak tě právě sledují jako přes ty mm. analýzy a takovýhle. Změnil se nějak tvůj názor na tady to, protože jako některý lidi jako ti to občas omlátí v hlavu, mm. jako takový ty prostě privacy, mm. jako, uh, Někdo tomu říká privacy extremisti, ale v podstatě to jsou taky privacy realisti spíš. Mm. Jak, jak to vidíš s KYC? Já samozřejmě nejsem žádný super velký fanoušek toho, že tady nějaký KYC máme. Do jisté míry to jako vnímám jako, jako, jako nějaký nutný zlo, protože. Um, já tam promlouvám uh, vlastně k obrovskému množství lidí a jaký, jaký mám jiný možnosti. Jo? Takže hmm. mají zhánět Vexláka, kolik takových lidí vůbec je. Jo? A na Discordu máme takové historky, že se s někým někde, někdo potkal, i gerit se nějaký peníze a ten týpek na něho vytáhl nůž. Jo? Takže ne každý Vexlák je úplně etický. Jo? Hmm. Takže to je první věc. Druhá věc je, třeba ty peer-to-peer směnárny typu BISK, jsou pro nováčka absolutně jako nepoužitelný, nepřehledný, strašně složitý a už nějaké bitku musíš mít. Jo. A ta poslední jako cesta, kterou můžeš žít, jsou teda jako Bitcoin maty, OK. A tam spousta lidí mi prostě říká, tam, tam je hrozný kurz, nebo tam je horší kurz. A, ne, a ještě druhá věc, já jsem zprostěhová, třeba 50 tisícové město, kolik tam těch Bitcoin matů je, tam žádný není. Jo. A to, v Praze to problém třeba není, tady nějaké jako narazíš. A ti lidi jsou zvyklí na to, že to prostě udělají všechno doma, ze svého pohodlí, jako nějakou tady touhletou cestou. Ale jako co se týče nějakého KYC a jako třeba těch úniků dat, ty, ty údaje stejně jsou na státních institucích, jsou ve všech jako bankách a dneska už stejně musíš ty, ty údaje jako ověřovat daleko líp, než, než ty lidi vlastně někam do, něko, do, do něčeho jako pustíš. Takže um, jako jo, vnímám tu kritiku, vidím to, ale pořád prostě já vím, že oni, když si to koupí na KYC burze, že jako je vlastně ohrožuje míň věcí ve výsledku. Jo? Že hmm. prostě tam je nikdo neokrade. Když je pošlu um, na Simplecoin, na BitPlus, jenom, že spoustu lidí prostě nemá rád Coinbase jako ze spoustu jako, i jako relevantních důvodů, ale pořád je to jako bezpečný místo, který je jako zalistovaný na, na burze a já zase třeba vím, že tam to zabezpečení těch dat bude na hodně jako vysoké úrovni. Jo, takže, takže, takhle. A pořád si myslím, ten, ten trade-off, jestli mít jako Bitcoin bez KYC, s KYC, já vím, že kdybych ty lidi směroval jenom na ty non-KYC cesty, tak jich nebude možná ani desetina. Mm. A já bych vlastně chtěl, aby jako to naše bitcoinové hnutí jako bylo co největší, co nejsilnější, aby to byl mainstream, protože pak, když třeba přijdou i nějaký státní regulace nebo něco, tak budeš mít daleko větší množinu lidí, která se jako ozve. Jo. Mm. A bez těch KYC služeb si to prostě nedokážu představit, protože ten onboarding přes ty služby je prostě nejjednodušší. Jo. A hrozně bych byl rád, kdyby byla nějaká služba, kde by se to ti lidi mohli koupit na účet, kartou, nebo, nebo jakkoliv jinak. Já vím, že ty jsi na něčem takovým jako asi pracuješ, že je to morset, ta služba. Mm -hmm. A taky si myslím, že v té fázi zřejmě jako narazíš na ty KYC jo, zákony. Už Jsme narazili. Jo. už je to v podstatě u ledu. Jo, protože, protože já bych to, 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 nejde to stvořit, jo? Nejde to udělat. Nejde. No? Nejde to stvořit, pokud tam budeš mít nějaký převody nebo platby kartou. Uh -huh. A pokud uh, zatím máš nějakou firmu. Jako, uh -huh. Můžou ti fungovat ty basketbisky uh, DAO, uh -huh. že jsou tam zatím nějaký lidi, ale uh, nevlastní to přímo, ale prostě mají to přesto DAO. Hodl, hodl, uh, se pořád divím, že jakoby to legálně můžou uh -huh. dělat. Je to možná tím, že jsou v tom Estonsku, ale mají hostovaný orderbook, ale pak je to všechno přes ty multisigy. Ale jak říkáš? Uh, prakticky je to prostě hůř použitelný obzář pro jako totální nováčky. No. Podle mě je důležité jako upozorňovat na ty rizika a když už takhle lidi kupují, tak hlavně to tam nikdy nenechávat. Jo, hlavně a to, to já to, to zdůraznuju jako okamžitě, prostě to, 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 jednoznačně nenechávat jako to na burzách, to, to si myslím, že se jako ví, ale pořád si myslím, jsi to říkal v nějakém streamu, myslím taky, že pořád je jako vždycky je lepší mít jako nějaký bitcoin než jako non-KYC. A je se na tak. ten non-KYC bitcoin vlastně strašně složitý a v mnoha ohledech i nebezpečný, protože i na tom zase máš nějaký rizika, že dostaneš ten tejtnutý z nějaké jako činnosti, které hmm. který tě jako dožene, že tě chain analysis firma nakonec dožene, protože ty z toho někde vystoupíš že oni se tě zeptají, jako, kde jsi to vzal. Nevím, prostě tady a mám, ve výsledku z toho můžeš mít daleko větší průsery, než když víš, že na KYC burze zřejmě dostáváš bitcoiny, které jsou jako čistý nebo bezproblémový. A já hlavně taky doufám, že my v jisté fázi, jako mezi tím KYC, uděláme ještě někde, že, to, že se to někde přetne uh, pomocí technologie jako Bitcoinu. Jo? Že už teďka třeba Lightning do jisté míry je vlastně anonymizační mm. vrstva částečně. Yeah. A já si myslím, že třeba i, i díky Taprutu vlastně ta anonymizace na té síti jako poroste. A vlastně vy si to přál. A pak to bude relativně jedno, že někdo se ptá, tady jsi něco koupil, jo, ale já jsem to pak prodal a tady tohleto. A navíc, když ta, když ta uh, komunita bude jako velká, tak už to nebude tak relevantní. Jo? A mm. prostě dneska asi nemám strach z toho scénáře, který ty často popisuješ, tu 6102, že by jako se to zabavovalo. Jo? Že by, jako Nedokážu si představit, že by se ten režim tady změnil do takové míry. To bych tady dost možná už ani jako nebyl v té republice. Mm. Jo? Že by, kdyby se dělo něco takového. Jo. Jo? Riziko to je podle mě jako poměrně malý. Jo? Záleží, kde se ješ na světě. No? Jako, to, co... V České republice je asi menší Uh, když seš někde jako v Nigérii, tak tam by mm, se toho jasně. možná byl víc. V Americe to je podle mě hrozně jako neřízená střela poslední roky, takže těžko říct, ale uh, jako better safe than sorry. No, mm. jako občas... Asi bych to jenom tak doplnil, že pro mě je vlastně uh, zásadní to, aby ty lidi drželi ty mince jako hlavně u sebe. Mm. Aby se nestalo, že kdyby náhodou někdy přišla nějaká regulace a teď jako ze dne na den vlastně zaklekli na uh, ty centralizované burzy a ty najednou seš bez peněz. Jo? Yep. Že jsou ty Peníze primárně navržený takže si je prostě můžeš držet sám, ideálně na hardwareové peněžence. Ale ještě jsem si vlastně vzpomněl na ten lík toho ledgeru, což jako jako je Pruser samozřejmě, ale tam si teda myslím, že určitě jako navrhoval ten e-shop někdo jiný, než navrhoval to samotné zařízení, jo? že by se teďka nebál určitě. o to, že když jsem si koupil jako ledger, tak teď hodem teďka musím jako všechno smazat, udělat nový sít, to asi ne. Jako, I když jsem měl, i když jsem měl Marka Palatina, a to je jejich největší konkurent určitě vlastně v trezoru, tak on taky jako nějak nehanil to zařízení. A ideálně nevím, jestli v té době už byl tenhle ten leak, ale prostě myslím, že ten leak úplně nesouvisí jako s tím samotným zařízením. Hmm. Ale pruser to samozřejmě je. Jako. Souvisí, Já si myslím, jako, že krypto uh, kryptografy tam mají jako dobrý, mají i ten Donjon, jako, jako výzkumnou skupinu, kde prostě mm. hackují jako uh, hardwareové zařízení, včetně jako toho svého, takže to si myslím, že v tom jsou dobrý. Akorát, že prostě tam je problém třeba toho, že nejsou úplně open source, jako Trezor, uh, takže prostě do toho úplně nevidíš. No. A uh, zrovna tady ten leak je trošku chyba toho, uh, nebo vlastnost jurisdikce, že ve Francii mm. musíš držet ty data mnohem díl kvůli jakoby zákonům proti terorismu, jo. což je prostě hrozně paradoxní, jako klasický nevýdaný důsledek zákonů, že kvůli jako ochraně před terorismem musíš jako firma držet data, já nevím, to mají snad až 10 let, mm. a to potom jako to si vezmou ty kriminálníci mm. a začnou rozesílat falešní ledgery, vyhrožovat lidem a tak dále. Ještě zajímavé, teďka cítím, že jako Binance je hodně pod tlakem zřejmě regulátorským, že teď vlastně přidali jako KYC už tak. jako na všechno, takže tak. to byl takový jako ostrov, kde se ještě teda mohlo přijít a jako směňovat aspoň jako sice ne ten ne Fiatově, to v podstatě nešlo, ale mohl si teda jako tradit ty ty shitcoiny za Bitcoin víceméně jako bez jakéhokoliv jako regulátora a to vidět, že se tady prostě trochu jako utahuje ten, ten hmm. regulační jako ta oprátka, Je to no. Tak? Mohužel, no. První Bitmax, pak Binance, prostě už jako to nejde, nikde no. v podstatě bez KYC. Uh, každopádně souhlasím s tebou, první se půjde potom tom uh, nízce vysícím ovo ovoci. To znamená, že prostě pokud to držíš u nějaký velké služby, mm. na Coinbase, v BlockFi, mm. nebo prostě uh, u nějakého správce a tak dále, tak tam jako za prvý seš terčem různých hackerů, exit a potenciálně i prostě nějakých vládních mm. konfiskací ale co se týče těch vládních konfiskací, tak já prostě jako doufám, že v těch demokratických zemích jako jsme od takových scénářů jako někde hodně daleko, jo? že si to jako nedokážu představit, ale, ale jako je vidět teďka spíš nějaké, jako, že se do toho snaží vníst nějaký jako regule, teď jim to moc nejde, že jo? teďka ten, mm. ten infrastructure bill v Americe byl jako úplně nesmysl, kdy tam je absolutně divně definovaný ten broker. Teď tady se o tom s něma bavili a oni projí po těch jako nebroker jako um, entitách jako nepůjdou, ale ty nevíš, co si o tom můžeš myslet, když to projde v tom změní takhle. Jo? Takže je to jako teďka, je to takový zvláštní, ale pořád je to tak, že když ty mince máš u sebe, uh, tak pořád máš tu výhodu, že vždycky bude zřejmě existovat někde nějaká země, která s tím nebude mít jako problém, kde to prostě budeš moct jako buď vyměnit nebo utratit. Jo, jo, je to tak. Ahoj, já jsem Pepa Tětek, autor z podcastu. Uh, Stekuj.cz podcast je sponzorovaný firmami Trezor, což je hardwareová peněženka, trezor.io a Brains, což jsou bitcoinoví těžaři, provozovatele slashpoolu, brains.com se dvěma i. Uh, brains mimochodem mají takzvaný Brains Publishing, kde se vydávají různé knížky. A jedna z těch knížek je moje Bitcoin odluka peněz od státu, kterou naleznete u mě v e-shopu Stekuj.cz. Tam si můžete kliknout na shop a naleznete tam spoustu různých knížek s bitcoinovou tématikou, Triček s bitcoinovou tématikou, a to je asi tak všechno. Čau.